za tělo od moře vád. Žádné pušky a plyn, jak je ušizený. Žádný ostnatý drát, tak teď je to správně. Jenom tisíce křížů tady v písku. Jenom tisíce křížů tady v písku. Chyba! Podle náhrobku. Ten neřeš. To řeš! Chyba učitelem. Ať tady zůstane! Pak ji budeme moc podat argument, pak ji budeme moc podat hlavný argument na to, jak to, že když se tak učí, tak má čas na to. Hausaufgaben. Wenn sie mal die Hausaufgaben gemacht hat, hat sie wieder den Heft vergessen, wo sie sie reinschreiben. Also, weißt du, solche rein praktische Sachen? Nee, Nicole, so warst du nicht. Total, total überflüssig für unsere Caroline. Total überflüssig. Ja, alles hier. Ano, je to čistý. Je to slušný kompromis. No tak dobře. Máš sladkou. Medovou. Ale to do koše. Tak dobře. A co pak děláte, kaký? Slavíme první maj, aby jsme se neuschli. Moc dobrá, Češeň, moc dobrá. Lepší než rozkvetlá, viď. A co nám bude? Nejlepší. Sladká jak tvoje obička. Mohla by si utřít tu kompotu. A pošlu to do diváckej. To radši ani ne, já nechci do Beřkovic. Ale jo. Kněz dělá kříž nad tvým tělem, začaly dudy zvolna hrát. Má rád a očička má úzký a věčně chtěl by spát. Já volám, housky nejsou, na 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 na. Nikola, tě zapiju! To zpívám kačence a ne široké veřejnosti. Tak Karolinka, ty má celba. No, řeš to. Rein sauber. Aber als sie nicht die, aber letzte Woche gemacht hat, hat ihr ihre Puppe dabei geholfen. Sie hat drei Puppen, ne? Sie ist ein bisschen infantil. Die saßen alle da in der Küche und mit den Puppen hat sie den Teig eingemacht. Oh, meine Güte! Es hat ausgesehen, die Puppen haben ausgesehen. Hier hinten, weil das war ein bisschen zur Seite geschoben, da waren die Puppen. Hier hinten hatte ich überall Teig. Nemáš žádat úkoly. Jeden se bát, že zná její umění. Ďábelským kouzlem prý se mne dopíra promění. A v noci nad krajinou létává pod černou oblohou. Sedlák.